Ahoj holky a kluci, blíží se Vánoce, takže hurá, jdeme pít cukroví. Jako první peču vždycky linecký, protože to je jediný cukroví, který můj nejstarší vnuk jí. A krabičku si odveze domů a sní ještě do Vánoc. Recept mám takový hrozně starý, tohle je kuchařka z roku 1968, takže příští rok už podle ní budu pít 50 roků. Možná někdo z těch dříve narozených má někde doma, vycházelo to v takovýhle edici ABC, kde moderní hospodyně bylo to víc jako knížek. Takže potřebujeme 3 deka oříšku, tady mám, ty si umeleme. Můžou být i mandle, já jak mám zrovna náladu, tak to střídám. Pak potřebujeme 14 deka tuku, já teda ho míchám, dávám tak 2/3 másla a 1/3 héry, ale každý si to může podle toho, jak je zvyklý dělat, buď to celý máslový, nebo celý z héry, nebo půl na půl, prostě to je úplně jedno. Tady mám připravený 2 žloutky, 6 deka moučkového cukru, ten jsem si musela přesít tadyhle, protože v něm byly hrudky. A tady mám 25 deka hladké mouky. Takže si umelem ty oříšky. Nasypeme si mouku, hladká mouka 25 deka, tohle budeme někam zahazovat. Tady mám takový struhadílko, na kterým nastrouhám ten tuk. Když máte takovýhle struhadílko, tak ten tuk vyndám z lednice až těsně před strouháním, aby se pěkně strouhal. Kdo to nemá takovýhle struhadílko, tak si musí ten tuk vyndat dřív, aby mu jako změknul, pak si ho hodí do té mouky a musí si ho rozkrájet nožem. A pak musí to těsto víc propracovat, takhle to je lepší. Teď tam přidáme cukr, teď ty ořechy. No a teď tam dáme ty, takhle doprostřed si dáme ty žloutky. Tak a teď si to takhle pěkně můžeme, ty žloutky tam takhle, aby se nám moc nelepily, tak je hodně takhle promíchám s tou moukou, aby se jako... nebyly tak tekutý, no a teď už musí nastoupit ruční práce, takže takhle pěkně to musíme, ze začátku musíte jako přitlačit trošku, aby se vám to spojilo do takové hrudky a pak už se to nabaluje líp, ale jako nebojte se jako přitlačit. Tak, těsto máme hotové. S těstem teď se to těsto musí dát na chvíli do lednice. Já nevím, tak na půl hodinku, hodinku. Já to teda dělám tak, že si těsta udělám večer, zabalím je takhle do folie a dám je do lednice do rána a druhý den pak peču. Takže mám už jedno připravené, aby jsme mohli hned válet. Pokud to vyndáte z lednice, to těsto máte je tam přes noc, tak si je vyndám, tak já nevím, 1/4 hodiny před tím, aby trošku povolilo, protože tohle linecký je takový tuší. Tadyhle dáme tu folii si vezmeme, tak a dáme si je do lednice. Rozkrojím asi tak na půlku. Tak. Vysypem si to těsto si takhle trošku, aby nám povolilo, já jsem je vyndala dlouho. No tak to zkusíme rozválet. To první rozválení jde jako stuha, pak vám to, když to těsto povolí, pak už to jde líp. Hlavně si musíte podsypávat, aby se vám nepřilepilo. Tady máme nějaké formičky, tak si vezmeme třeba rybičku. No, krájíme. Takhle asi to má být silný. Dáváme tady
Tak, tohle to cukroví, aby se to dobře lepilo, takže tu rybičku dám takhle hřbetem nahoru a tu druhou dám obráceně zase, protože ty spodní strany zůstanou rovný a pak se nám to pěkně bude slepovat. No takhle mám třeba prasátko, mají děti radost, protože máme to silný peču. Pro víc odběratelů. No, na to nejdůležitější bychom zapomněli. Musíme tam ještě nadělat kolečka. Takže tadyhle. Mám asi o jednoho andělička mít. No, takže to bychom měli. Dáme to pít do trouby na 180 stupňů. A musí se to hlídat, až to začne růžovět. To si ukážeme, tak si to stopneme. No, takže průběžně si to hlídáme, až to začne takhle zhlátnout. Tohle už je skoro moc. A podíváme se, jak dlouho jsme to pekli. 10 minut, zhruba 10 minut. Tohle už je skoro moc. Jako mělo to být trošku míň. No, jinak jsme teda váleli, krájeli, dokud jsme měli těsto. Tady máme ještě jeden plech a tady bude asi půlka, ještě až to doválím. Takže to dopečem a dáme do krabičky vystydnout a večer budeme lepit a cukrovat. Doděláme si linecké, takhle by to mělo vypadat asi upečený. Tadyhle na té straně se moc nedívejte, ty se mě trošku přismahly, protože při tom natáčení jsem neměla takový prostor to uhlídat. Teď je namažeme marmeládou, klasika na vánoční linecký cukrový je rybízová marmeláda. Tu nemám, ale mám svoji domácí výbornou, letos ostružinovou. Všem chutná, tak to namažu ostružinou a pak to jenom pocukrujem a bude to hotový. Přeji vám hezké Vánoce, hodně dárečků
a do nového roku všechno nejlepší. Ahoj, ahoj.